tradiční zástavbě obce Hlincová Hora s výjimečným výhledem do krajiny, uprostřed přírody protkané vyhledávanými cyklostezkami, 10 minut jízdy automobilem do centra Českých Budějovic, nabízíme exkluzivně k prodeji rodinný dům s nadstandardně velikým pozemkem o rozloze 1296 metrů čtverečních. Rodinný dům je situován ve vyhledávané lokalitě, kde poptávka nemovitostí historicky převyšuje nabídku. Nabízený rodinný dům disponuje 2 samostatnými bytovými jednotkami, krytou terasou, bazénem se zastřešením, garáží pro 2 vozy s dílnou i prostorným zděným zahradním domkem. V přízemí rodinného domu je umístěna samostatná bytová jednotka s vlastní koupelnou a prádelnou s technickým zázemím. Byt byl využíván jako ubytování pro návštěvy. Sloužit může také k pronájmu, či celý dům může skvěle fungovat jako dvougenerační. V prvním patře domu najdeme obývací pokoj s krbem a prostornou kuchyni s jídelnou, samostatnou toaletu a také koupelnu. V podkrovním prostoru se nám naskytnou 2 prostorné ložnice, které jsou propojeny velkorysým salonem. S ohledem na stáří nemovitosti je dům ve velmi dobrém stavu. Nemovitost je díky průduchům do horního patra vytápěna krbem a dále přímotopy. Momentálně je využíván septik, ale je zde možnost napojení do obecní kanalizace. Tento rodinný dům, včetně rozlehlého pozemku a zahradních staveb, je vhodným kandidátem na další modernizaci a rozvoj nemovitosti. Obec Hlincová Hora se díky své vyvýšené poloze vyznačuje nádhernými výhledy po okolní přírodě a na České Budějovice. Díky charakteru obce a její tradiční zástavbě i tato klasicky laděná vila má jedinečnou atmosféru, odlišující se od satelitní zástavby v okolí velkoměst. Hlincová Hora je dostupná městskou hromadnou dopravou z Českých Budějovic.